že ve svém úvodním vystoupení nebudu nikoho pomlouvat, nikoho kritizovat a nikoho urážet. Myslím si, že seriózní volební kampaň se totiž má vést tak, že seznámíme voliče s naším programem, že vám ho tedy rozdáme a že o něm budeme diskutovat. A ať ostatní strany dělají to též. Proto bych se chtěl úvodem zeptat, zda je mezi vámi někdo, kdo náš dvoustránkový volební program ještě nedostal. Prosím ho, ať zdvihne ruku a náš kolega k němu okamžitě dokročí a program mu dá. Je tady někdo takový? Ano. Jardo? Ano. Takže potom tady ten pán napravo bude chtít ještě volební program. A než ho dostane, dovolte mi, abych vám řekl alespoň dva základní body tohoto programu. První bod spočívá